sny, lucidní sny, astrál, reality déjà vu. 24. září 2020. Valerie Kolcová. Bohyně Mara. Sny jsou skutečné a nereálné zároveň. Vaše realita je také skutečná a nereálná zároveň. Není v tom žádný rozdíl. Existuje pouze rozsah tohoto jevu. Vaše běžné sny se mohou lišit. Bezesný stav prakticky neexistuje, pokud se nejedná o teleportaci vědomí ve vašem podmíněném čase. Absence snu je teleportace vědomí z jedné bdělosti do jejího pokračování. Bezesná noc je proto okamžik a pak přijde další den. Takový jev existuje, pokud v této fázi vývoje. Nebo konkrétně v tuto chvíli nemusí duše žít paralelní fyzickou zkušenost v jiných světech. Stejně tak to někdy není nutné pro duše, inkarnující se ve světech vysokých dimenzí. Mělké stavy snů tam nejsou potřeba, protože duchové, kteří tam žijí, již znají strukturu vesmíru a chápou, že celá jejich existence je snem. Pokud se s vámi chtějí spojit, často se ponoří do tohoto stavu a jako by ve svém světě usnuli nebo na chvíli umřeli a inkarnovali se do vašeho světa jako učitelé, bohové a proroci. V jejich době usnuli. Spánek a smrt jsou téměř to samé, jsou to způsoby, jak jít do jiných světů. Ve vašem stavu fyzického života je smrt efektivnějším přechodem bez návratu do stejných podmínek, které byly dříve. Spánek je dočasný přechod s návratem do stejných podmínek a forem, které byly před spánkem. Přesněji řečeno, smrt lze také nazvat dočasným přechodem s návratem ke stejným podmínkám, ale tyto podmínky jsou mezi inkarnacemi. A další inkarnace bude jen dalším snem. Spánek bez snu není sen, je to teleportace vědomí do stejných podmínek, které bylo v jinou dobu. Ve vašem případě je to příležitost pro fyzické tělo k odpočinku, vědomí si tohoto období prakticky nevšimne. Pokud si jednoduše nepamatujete sny, pak se vám může zdát, že sny nemáte. Nepamatujete si je z mnoha důvodů. Například, putovali jste do těch světů, které v tuto chvíli vaše vědomí nepotřebuje. Váš mozek svými podněty zavřel východ do jiných světů a horečně řeší vaše problémy. Váš duch letěl do takových světů, jejichž obrazy není schopen přenášet do mozku ke zpracování. Pokud vstoupíte v duchu do takových světů, které absolutně neodpovídají vašim pozemským konceptům, bude se vám zdát, že jste po probuzení nic neviděli. Pokud by to byly vyšší světy, můžete mít jen pocit určité blaženosti, a pokud nižší světy, pak pocit úzkosti a strachu. Sny, které si dokážete zapamatovat. Nejjednodušší sny jsou pokračování vašeho života, příbuzní, kolegové, přátelé, nepřátelé, známá místa. V zásadě jsou tyto sny generovány aktivitou přetížené mysli a duše nemůže opustit tělo a jít do jiných světů za nejbližší astrální vrstvou. Tyto velmi skutečné sny vaše materialistická věda uznává. Samotný mozek bez duše samozřejmě nemůže dávat žádné impulzy, takže by bylo správnější říci, že každodenní věci, o kterých sníte, také generuje vaše mysl jako součást duše spojené s fyzickým tělem a mozkem. Stává se to, když duše ve vaší realitě více spí, než je vzhůru. To znamená, že nežije vědomě, ale následuje převládající okolnosti. Zpočátku jsou pro ní okolnosti nepřekonatelné a nedůvěřuje ve smíru. Je svázána s formami a ne s podstatou a v jiném než obvyklém těle příbuznou duši nepozná. Duše, která nedůvěřuje situaci vyšším silám a vesmíru, začne ve snu modelovat situace, které se okamžitě zhmotní před jejím pohledem. Stává se to proto, že když fyzické tělo usne, jakákoliv duše se vrhne do jemného světa astrální vrstvy. V tomto světě jsou všechny myšlenky hmotné a na sebe menší poput okamžitě zhmotňují formy, a události. Astrální svět reaguje okamžitě a zhmotní okolnosti, na které jste mysleli. Vaše obavy a úzkosti vás budou pronásledovat jako noční můry. Čím více pocitujete iluzorní strach, vytvořený vaším vědomím, tím více snížíte své vibrace a zatížíte svou duši zatížená duše začne padat do spodních vrstev astrální roviny, kde se strach ještě více prohlubuje a kde můžete potkat již ne zcela iluzorní příšery této roviny. Vrcholem je, že zahynete ve spánku a probudíte se ve své realitě se studeným potem. Pokud ve snu vidíte své životní známé, jedná se o sen vytvořený vaším vědomím z éterické hmoty astrální vrstvy světa, do kterého se během spánku dostáváte jako vědomí duše. Pokud začnete vidět cizince, vaše duše opouští tělo a začíná cestu astrální rovinou. Pokud vidíte, jak známe tak cizí lidi, znamená to, že jste na vstupu do astrální roviny, ale vaše vědomí je stále pevně spojeno s vaším každodenním životem a nadále zhmotňujete obrazy přátel a příbuzných nebo oblast kolem vás spolu s tím co je v ní mimo vaší materializace? Pokud vidíte zesnulé příbuzné naživu a nepamatujete si, že zemřeli, pak jste s největší pravděpodobností v rovinách subtilních světů, kde je lze, tak říkajíc, skutečně najít. Pokud však současně vidíte okolnosti svého běžného života, například váš starý dům nebo místo, kde žijete, pracujete, pak je takový sen opět jen vaší materializací. Jedná se o zhmotnění vašich myšlenek a vzpomínek, i když zkreslených, nebo spontánní vymýšlení nových obrazů a událostí, jaké jednoduše předpokládáte. To je, jaká může být budoucnost nebo ta a ta událost. Pokud vidíte své zesnulé příbuzné a známe za zcela jiných okolností, než je váš život ve skutečnosti, pokud vidíte jiné krajiny a místa, a pokud vám vaši příbuzní současně řeknou něco, co je pro vás nezbytné, co jste už dlouho chtěli vědět, pak je to skutečné setkání s nimi v jiném světě. Musíte ale velmi jemně odlišovat. Pokud jste velmi trvali na setkání a pokud jste silně navázáni na příbuzné, mohou za vámi přijít různé entity jménem vašich příbuzných energie připoutanosti a tvrdohlavosti, že duše příbuzných nemohou jít do nových inkarnací, vedou k setkáním s falešnými entitami a vaši příbuzní se z největší pravděpodobností již inkarnovali do jiného těla a prostě k vám fyzicky nemohou přijít. Proto nelze komunikaci vyžadovat ani po ní ve snech toužit. Prostě přitahujete lži, a snižujete vibrace své duše. Stejným způsobem můžete v jiném světě potkat různé duchy, božstva či pohádkové postavy. Hlavní známkou toho, že nematerializujete vaše vlastní myšlenky v astrální rovině, ale opravdu jste v jiném světě, jsou okolnosti a krajiny, které nemají nic společného s okolnostmi a scénami vašeho života ve skutečnosti. Budou to místa, která vám nejsou vůbec známá, nikoli v známé osobnosti. Mohou být velmi podobné vašemu světu reality, ale ne vašemu dvoru, vašemu městu, vašemu pracovišti, bytu nebo ulicím, kterými procházíte každý den, nebo ve vzdáleném dětství, nebo před několika lety. Pokud vám je alespoň něco ve vašem snu známé z dětství, nebo z vašeho skutečného života, to není jiný svět, je to jen zhmotnění v éteru astrální vrstvy. Do které se během spánku ponoříte s vědomím vašich zmatených vzpomínek a předpokladem, co z toho vzejde, který se také okamžitě zhmotní. Ve vaší vrstvě je prakticky nemožné mít prorocké sny, je nemožné přijímat jakékoliv informace z jiných světů protože se zde zpracovává pouze ta informace, která se již hemží ve vašem vědomí a objevuje se před vámi, utkaná z éteru astrální roviny. Pokud jste v konkrétní vrstvě astrální roviny a zhmotňujete její svět pro sebe, poznání, že právě spíte, vás téměř vždy probudí. Ve vzácných případech vás toto vědomí může uvrhnout do reálnějších vrstev jemného světa, kde již nebude tolik vašich zhmotněných myšlenek. Právě na této úrovni jsou v podstatě všechny tzv. lucidní sny, to je, když si uvědomíte, že spíte a můžete volně cestovat, a vytvářet kolem sebe realitu. Ve skutečnosti jsou skutečné lucidní sny v našem chápání stále velmi daleko. Spíše jen budete mít stav blízký průchodu, virtuální hry, jak říkáte. To znamená, že chápete, že je to všechno pro zábavu, že se jedná o hru, ale máte zájem ji tvořit. Tento zájem o vytváření a přepracování okolností vás nejčastěji pošle zpět na první úroveň astrální vrstvy, kde si zhmotníte svět pro sebe, pouze již tak, jak ho chcete, vědomě a neomezeně se poddáváte svým nekontrolovaným myšlenkám a materializaci obrazů, kterých se bojíte. V tom všem, co jsem vám právě popsala, stále existuje práce mozku. V něm fixované obrazy vašeho každodenního života, vzpomínky z dětství vás znovu a znovu pošlou do první vrstvy astrální roviny, neustále vám vnucují a zhmotňují vaše obavy a úzkosti nebo vaše touhy a nedovolí vám jít do jiných světů, ať již ve vědomém. Či nevědomém snu. V tomto stavu se můžete dostat pouze na hranici světů vaší materializace a skutečného subtilního světa opravdového astrálu. Tam se vaše myšlenky nadále materializují, ale kromě vašich materializovaných myšlenek tam existují i reálné koncepty, esence, osobnosti a okolnosti.